Oba dva týmy, které nám opravdu připravili skvělou podívanou na závěr prvoligového podzimu 19. prosince, duel v Ostravě, který skončil 3-3 a byla to opravdu podívaná, nastupují nyní vlastně na takové zahájení fotbalového jara. Hlavním rozhodčím tohoto duelu Karel Hrubeš, načerák Jakub Šimáček a Lukáš Matoušek. Tomáš Holeš. Kačaraba. Balón do křídla, kam spěchá Plavšič, ten by samozřejmě svojí rychlostí mohl na zadáky Baníku platit, teď tam zkouší ukličkovat faltu. Dobrý balón na zadní tyč a tohle byla velmi slušná šance k tomu, aby se Šívaní otevřeli skóre, do hlavičkového zakončení se tam tlačil Ondřej Linger. Vím, že svozil, ale zadělal si na problémy a tohle je velmi slibná šance pro Sešívané a gól! Takže Slavia vede 1-0 po obrovském zaváhání Jaroslava Svozila. Při důrazném presinku, ale tohle to je opravdu darovaný gól. Holeš už ale zrychluje a míč směřuje dopředu, kde Krmenčík je ve velké šanci a dává gól. Takže 20. minuta 2-0. Slavia úspěšně uspala baníkovskou obranu. Tý nemá úplně čisté svědomí. Tohle se při troše dobré vůle asi chytat dalo. Ale Krmenčík vsadil na razanci a vyplatilo se. Ousou, který právě centroval na Krmenčíkovu hlavu, takže s tímhle bráněním to bude mít Baník složité. Teď tady Krmenčík v roli nahrávajícího hráče a tohle je dobrá šance pro Macena, který to ještě posouvá na Plavšiče a je tu třetí gól. A následně pak už zakončoval neohrožovaný a nebráněný Srdžan Plavšič. Byla to podobně dokonalá přihrávka, taková nonšalantní a velmi účinná, jako sám Plavšič posílal Krmenčíkovi, teď ho tedy tou přihrávkou oslovil Mac Macen. No a jestli Srbovi vydrží ta forma i do těch ostrých ligových zápasů, tak má Jindřich Trpišovský velmi zajímavou variantu na pozici levého beka. Internacionální sestava Slavie funguje velmi dobře a znovu tedy Srdžan Plavšič a je to gól ve 42. minutě. Dává ho po výborné přihrávce Ondřej Linger, ale jiné góly než po výborných přihrávkách zatím, řekl bych, nepadaly. Snad jenom ten, když chyboval stoper Svozil. Zadní akce týmu Jindřicha Trpišovského, no a Srdžan Plavšič si na své konto připisuje další asistenci v tomhletom zápase. Takhle mu to nechal Macen. A na zadní tyči byl nehlídaný Ondřej Linger a přišel trest. Čtvrtá branka v síti Viktora Budinského, tak s prvním poločasem rozhodně kouč ostravského Baníku Ondřej Smetana spokojený být nemůže. Ale ještě může být, může se to tak vyvinout, je tam hodně hráčů modrobílém, ale přihrávka na malé vápno zablokována Holešem. Teď několik tečí, balón nakonec dochutal se za čáru nebo nikoliv. Vypadá to, že se doslova zmrazil v tom okamžiku. Aleš Mandousa by dokázal, že chytil míč ještě před brankovou čarou a vypadá to, že stav 4-0 se měnit nebude. Teď je tady rohový Kobaníku, který rozehrává Fleischmann. No a to je šance pro Jiřího Klímu a tenhle gól už platit bude. Takže Baník snižuje na 1-4 autorem branky. Střelec 6. podzimních branek Jiří Klíma tady uplatnil svůj důraz v pokutovém území. No a dostal balón tam, kam chtěl. Teď je Uniček Lumecký. Ale dokázal si pokrýt balón, slávisté ho o něj obrali a tady je Stanislav Tecl, který peráší prakticky sám na Viktora Budinského. Teclova rána končí těsně vedle branky ostravského Baníku. A přišel rychlý útok a bylo to jeden na jednoho, ale Stanislav Tecl poslal takto míč mimo. Talověrov, Mandous, nahání ho tam Kuzmanovič. No a tady si to Prepsl zkomplikoval, Ekpaj byl velmi důrazný. Ale Prepsl to pak dokázal napravit. Další 18-letý hráč Slavie po Činském, který už se zviditelnil v ofenzivní fázi, teď tedy obětavý zákrok stopera, ale nutné ošetření.
číslem 33 doslova do písmene zvedán, ale odkulhává za postranní čáru, kde ošetřování bude pokračovat a samozřejmě ta bolest je stále velmi intenzivní. Prvního brankáře Přemysla Kováře, no, tak bylo potřeba vytáhnout někoho, kdo už měl odkopáno. A tím byl tady Macen. Teď to může zkusit Baník po tomhle centru a je to gól, který bude platit. Začíná se to komplikovat pro Slávii, jednak výsledkově a jednak tady došlo opravdu k nepříjemné srážce Bonga Ekpaje s gólmanem. Výborně nacentroval Baník Matěj Šín, kterého Smetana pozval dodatečně na to turecké soustředění, no a toto je velmi nepříjemná srážka gólmana Mandouse se střelcem Bongem Ekpajem, ale gól podle všeho bude platit. Ale Macen míče, ponechaná výhoda po faulu na Vyšinského a tohle je další možnost ke skórování. Za hlavu se tam chytal Alexander Bach, který opravdu je hodně vitální, to 90. minuta právě teď končí a toto je náběh Alexandra Baha. Plotová rána, ale Vyšinského nepřekvapila. Jeho směrem, Aleši Mandousovi. No a Karel Hrubeš už vkládá píšťalku do úst a v tuto chvíli ukončuje tento přípravný duel, který nabídl 6 gólů, stejně jako ten poslední ligový, tehdy to bylo 3-3 v Ostravě, nyní v pražském Edenu 4-2 pro Slávii, ale druhý poločas byl 0-2 z pohledu domácí. No ale s tou první půlí musí být Jindřich Trpišovský jednoznačně spokojený, protože tam Slávisté dominovali, hráli prim, skvělý zápas odehrál hlavně Srdžan Plavšič, který jeden gól dal, na další dva dokázal přihrát.